Hi, Martin. Čau tě. A kde jsi? Prostě. Na mojí. Víš, tak je rejko. Stopy se nepo. Jsme na mole. To je Ženeva. Jo. Tak je super. No čo nám povieš? Jo, nic. Tam jsme teda vyletě, no. Marta má volno jeden deň. To jsme odletě v Ženeve. Tak no, ideme jesť. A tak no, a jsme spolu po 6 týždňoch.